Dobrý den, vážení přátelé ekonomických staveb. Jmenuji se Radek Matějovský a pro ekonomické stavby pracuji v pozici manažer stavby. Dohlížím na průběh výstavby rodinných domů v kraji Karlovarském, Plzeňském a Ústeckém. Po zimním období opět stavební činnost nabírá to správné tempo, tak pojďte se společně se mnou na pár mých staveb podívat. Tak jdeme na to. Naše první zastávka bude nedaleko Plzně, kde v obci Rybnice realizujeme 3 rodinné domy pro naše klienty. První z rodinných domů má název Dvojdům 10, kde budou 2 bytové jednotky. Nyní jsme ve fázi výstavby prvního nadzemního podlaží. Druhý z domů je rodinný dům typu bungalov s názvem Dominik 12. Před několika dny jsme na něm osadili krovní konstrukci ze zbíjených vazníků. Poslední z domů Kristýna 40B je ve fázi provádění hrubých instalací elektroinstalace, vodoinstalace a kanalizace. Následně byly provedeny omítky interiéru. Po zhruba hodinovém přejezdu se nacházíme v Ústeckém kraji v malé obci Jimlín. Zde máme zhotovenou hrubou uzavřenou stavbu. V nedalekých skupicích provádíme dokončovací práce před předáním rodinného domu klientům. Po zhotovení obkladu a dlažeb, namontování zařizovacích předmětů bude dělat radost novým majitelům. Nyní se nacházíme v Havrani, kde probíhá výstavba rodinného domu typu Kristýna 31.
domě byly provedeny strojní betonové podlahy. Do betonové směsi těchto strojních podlah je přimícháváno polyetylenové vlákno pro celoplošnou pevnost. Teď se nacházíme v obci Stanovice, nedaleko Karlových Varů. V exteriéru nalepujeme zateplení soklového zdiva pomocí extrudovaného polystyrenu. V interiéru po zhotovení hrubých instalací provádíme práce na sádrokartonových konstrukcích. Nyní se nacházíme v Kolové, kde vás provedu průběhem celé výstavby rodinného domu Katka 12. Rodinný dům Katka je prototypem menších domů typu bungalov. Těmito obrázky těsně před předáním rodinného domu investorce se s vámi loučím a někdy příště. Nashledanou.